Čau, já jsem Kástor, to vás u nového videa a jsou tady další změny v týmu, protože přišel Theo Hernandez, do kasy se vrátil Alisson, z Icon piku padl Vieira, což jste mohli vidět na TikToku, no možná tam ještě není, ale bude to tam brzo, a z piku z víkendovky padl Paulo Dybala, odměny jsou v jedno video zpátky ze sestřihu z víkendovky, takže Paulo Dybala kamko místo Neymara, Vieira stoper místo Kessieho, a Theo nahradil prostě koho? Nuno Mendeše. Ale pořád 3-5-2, pořád jsme u toho stejného, můžeme si jít asi zahrát, není na co čekat. Jdeme na to, doufám, že potkáme nějaký soupeř, který nebude hrát totální metu držení balonu a prostě si zahrajeme fotbal, bude to lítat nahoru dolů. No a vy lajkujte, odebírejte, sdílejte, komentujte, zvonečkujte, sledujte mě na social, slavně na Instagramu, někdy doražte na Twitch, na streameček a my jdeme na zápas. To bude asi střídat, by tam byl basic care, jako to se mi nějak nezdá. Každopádně Vieira u balonu, mám zase trošičku pomíchaný čísla, tak se to předem omlouvám, ale prostě už mě to znáte, je to tak. Já je potom na streamu vždycky až dávám dohromady, když mi to lidi říkají. Takže vlastně, jako mi to nemá mi to doříct, každopádně Vieira už je zařazený tam, kde má být, no spíš už tam, kde má být, no pozor, tady je, ale kámo. Ještě, že Alisson vyběhl, nebo že jsem s tím Alissonem vyběhl, tam, ty Diego Milito na tom hrotu, tak ten doufám mě nebude trápit úplně nějak extra, ne? Teda ani neupřímně, co má za kartu, jo, ale Patrick Vieira zachytil první přihrávku, nahrává Mbappé. Tady je Leo, který ho všichni znáte. Kamo, to byl Kier, kdo mi tady ozbrojil. Basic Kier. Ne, jako zase tady to nechci, aby mě tady, wow, Okocha. Počkej, zase nechci, jako aby se tady dělo. Tady to. Prohráváme 1-0. Rodrigo, 9-4 Rodrigo. No, počkej, já nebudu prohrávat s někým, kdo hraje basic Kiera, ne. Luka Modrič, ale budu, protože ty moji hráči se absolutně nehybou. Theo Hernandez obíhá Klause. Ale Theo Hernandez. Nahrávám Mbappé. Petr Čech, jak mi to ukradnul. Leo. To už nedám. Těsně vedle. A ne, dobrý, tady musíme zabrat. Týpek jsem myslel, že neumí moc jako bránit. To jsem předvedl do útoku, to bylo docela solidní, ale bránění tomu asi nic moc neříká. Rafael Leo. Dybala. 1-1. Paulo Dybala se ukazuje a srovnává na 1-1. Výborně Vieira a Luka Modrič. Ale Luka Modrič, kámo, a vysnu toho Leo, ano. Leo, Pape, Petr Čech. Který by dal na zelenou, tak je to gol, bohužel jsem to nechtěl natajmovat. Luka Modrič. Tady myslí Luka Modrič. Jako Neymar za starých, ale Petr Čech. Tady fantasticky chytil. To kudy prošlo? Uf. Leo, audíkej. A jdeme 3 na 1, Rafael Leo. To jsem vůbec nechtěl, Rafael Leo, dává gol, vedeme 2-1. Vzal to na sebe, já mu prostě věřím v těch situacích a Rafael Leo mě nesklamal a my tak vedeme 2-1. Dobře, Theo Hernandez přečetl tu situaci a Theo upaluj. Nebo ne, nahraj Leovi. Ten dobře udržel balón, tady už neudržím. Modrič. Dobře na Mbappého, Kylian Mbappé, dává gol, 3-1 vedeme, let's go, výborně Kiki Mbappé a Modrič ho nádherně našel. Hernandez, a tam jsem chtěl jenom běžet rovně, bohužel týpek to taky tušil, a tady Marquinhos stál tam, kde měl, Leo Mbappé, to bylo offside, nebyl, Leo, to nebude gol, Garinča, trefil Leo, Garinča, Dybala, 4-1. Paulo Dybala to trefil výborně a vypadá to, že tady máme opět týpka, který se takovýho držáka, takzvaného držáka, který tady bude s náma až do konce. Nevypadá to úplně, že měl dát RQčko tady Vieira netradičně zblokoval nahrávku na útočníka, jako nevím, to bylo, ale jako proč ne, že to bude blokovat, ať to mě blokuje. Garinča. Pojď. Aha, on mě nikdo nenapadal. Rafaleo. 5-1. Tak Garinča, Dybala. Daniel Alves, Kylian Mbappé, Dybala, Petr Čechita, tak Luka Modrič, opět ve stylu Neymara, Luka Modrič, 6-1, není to držák, pozor, není to držák, další zápasek, Basic Mbappé, to ty Marquinhos Moments Desai, myslím, že tam byl, no,
taky žádný extra tým. Ale otázka je, jak týpek bude hrát, že jo? Hnedka tam hodil elastiku na nás, aby si zjednal respekt. To je ten, já nevím, jak se čte, go, nevím, nebudu číst. Ale jako tenkrát Kokčua, tak tady Goury ho taky nebudu číst. Ale Viera výborně vybojoval balón. Daniel Ves. Kamo. Mě blbne pravý analog. Kylian Mbappé. Aha, z jedničky. Je, to je gól. Tyjo, Hernandez, trefuje z voleje. Tyvo, to jsem nečekal, že trefí, to jsem nečekal. Kámo, to trefil fakt solidně, já jsem to chtěl timeovat, ani jsem ten time finishing netrefil. Počkej, komu mi došlo? Já mám zase vyplay time finishing. O co, že jsem mi zase sám od sebe vypl time finishing, kde to je? Vyspůsobit ovládání. Ano, načasované zakončení, vypnu to, já mám totiž vypnutý to, ten time finishing. To mi řekněte proč jako. Tady to má Dybala. A Dybala na zelenou 2-0. To byla pumelice Paulo Dybala do winglu, nádherná střela. A ten time finishing jak se netka hodil, veď? Trefili jsme to na zelenou. A Dybala se s ním prostě nepáral, krásně vymetl wingle. Papé. Leo. To je 3-0. A to je pauza. A tak my si dáme ještě jeden zápas teda. Tak. Ansu Fati, Fekir. To byl snad Moments Figo? Asi jo, asi to byl Moments Figo. Zajímavý Cannavaro, Laporte. Tady to bude jako my. Tady to bude 5 vzadu. No pozor, já tam nikoho nemám. My prohráváme 1-0 z kickoffu. Zdává gól Nabil Fekir. Dybala. Garinča. Leo. Těsně nad. Kámo. Věro, já ti úplně nevím, ale dobrý zablokoval si, ale když ten týpek nebyl hloupý, tak dal úplně s přehledem na 2-0. Tady to byla strašná chyba Věry. Pozičně hraje tak zvláštně. No a to je 2-0. My prohráváme 2-0, Joao Felix. Dává na 2-0 ve 12. minutě. Garinča. A to je gól. Dybala nahrál Leovi a my dáme hnedka kickoffek taky. Aby se neřeklo, ale jako jo, týpek mě docela překvapil, jak hraje do útoku, no spíš jakoby Věra mě překvapuje, že není tam, kde bych ho očekával, jako já jsem dal na středního stopera, protože je nejpomalejší a stejně je znát, jak pomalej je. Rušel Rafa Leo. Dybala. A to byl faul na Dybalu. A kdo tady umí kopat přímáky? Dybala, to vypadá, že umí kopat přímáky, ale má u toho docela divný postoj. Tak uvidíme, jestli to Dybala trefí nebo ne. Paulo Dybala už se rozbíhá. A jak to dopadne? Skončí to v bráně, Paulo Dybala 2-2. No a Dybala hnedka vybojoval balón. A jako z Dybaly jsem nadšenej. Tady to jsem chtěl moc jako, byl jsem trošičku nabuzený tím Dybalou, tak jsem to rovnou vyzkoušel vlastně, viď? Tak Daniel Alves. Kylian Mbappé. Dybala. Vedeme 3-2. Pauza a pro, neříkám, že to vypneš. Ať jsme prohrávali 2-0, tak prostě, no tak jdem si dát ještě, ale fakt jsem dát poslední, ok? Krajf, Moments Pele, Schweinsteiger, Militao, tak a pojď, protestujte mi pořádně Věru, protože teď úplně mě nepřesvědčuje, možná se tam vrátí jako Kessi, ale Věra, jako na tom, no já ti nevím, jestli s ním jsem spokojen na tom stoperovi, jakoby, asi bych měl být, ale úplně jako zatím dvakrát nejsem, no. Nebudu lhát, ten Kessi mi tam přišel lepší. Kámo, ten Dybala, ten jezdí. Kámo. Zase, jak jsem se tam nechal s tím Věrou vymotat, ale protože on je takový nemotorný, až moc nemotorný. Leona, Mbappého, Kylian Mbappé. A Dybalu, Dybala, volej, vedeme 1-0. Dále, Dybalu, ty jsi nějaký moc broken. Jsi nějaký až moc broken, hele. Jako tady to bylo hodně štěstí, potom neštěstí, ale zase jsem to špatně udělal s Věrou, no. Ale protože prostě na to nejsem zvyklý, že ten obránce se hejbe až takhle nemotorně. A on je hrozně pomalý ten Věra, to asi nepůjde, hele. Tam zkusím nějak vrátit Kessiho, protože tady to takhle asi
To by asi fakt jako nešlo, hele. Věra, dobře zachytil teďkon. Tak, Teo. Modrič. Dybala, to je škoda, že to zvracel ve skluzu. Ale Daniel Ves vystihl. Dybala, kámo, Dybala, jak to... Oh, Dybalo! Co tam předvedl ten Dybala? Jak si ten míč hodil na tu pravačku a dokázal zakočit pravou? To je šílený ta karta, to je šílený ta karta. Opět Dybala u balónu. Nahrává Garinčovi, Garinča. Už to můžeme dát Bapému, Bapé. Blokovaný. Dobře, Modrič. A jedem, Bapé. Bapé, tahej. No, no, tak to ani Leo bohužel nechytne tady to. Tam zase Viera nebyl na svém místě, ty vole, na poslední chvíli jsem tam zastupoval s tím Militaem. Tady to Dybala nemůžeš nikdy žít. OK. Dybalu podceňuju, očividně. Ne, hele, toho Vieru zatím fakt moc nefílu, ale koho hodně fílu, tak je ten Dybala, který nahrává Teovi a Teo. To je offside, ale akce jako nádherná. Akce nádherná, bohužel offside. Dobře, Teo. Dobře, Teo, výborně, Teo. A Teo? Yeah, ale dobrý, máme brát balón. Dybala. A on se tam prodral, on se tam prodral. A nahrál tomu Mbappému, to je 3-1. Dybalo, já tě žeru. Z Dybaly se stal můj nejoblíbenější hráč a to jsem si myslel, že Rafael Lea už nikdo prostě nepřekoná, ale přišel Dybala z piku a otevřel mi oči jako. To je insane tady, to co ten klub předvádí, to je insane. Věro, to musíš mít, ty vole, to je jak zpomalený film. Hodně zpomalený film. Kam, Věro, kde zase stojíš, prosím tě, vidíš, kde ty máš jakoby... No, radši nic, Věro, radši nic, hele, asi mi se tebe přijde Franta Kessi za chvíli. Dobře, Věra, to bylo buď a nebo no. Buď tu zůstaneš v týmu nebo půjdeš. Zatím to je tak, že zůstáváš. Věro, Věro, Alisone, děkuju. Děkuju, ale tady to dál nepůjde. Tady to dál nepůjde, chlapi, já už to bohužel nedávám, omlouvám se, ale tady jde prostě Franta Kessi. Kde je Franta Kessi? Tady já rovno tam mám Cufatiho místo Garinči, ať můžeme trošičku utíkat, protože týpek má obrovský šance a má to kvůli tomu, že tam chybí vždycky ten prostřední stoper. Tak takovýhle roh jsem ještě neviděl. A Franta Kessi hnedka výborně. Bohužel Franta Kessi, prosím tě, nevím proč byl na tom středním, já jsem dal schválně na krajní. A stejně byl veprostřed místo toho Viery, ale tam neměl bohužel Kessi stát, tam měl být Militao. Mě srovná na 3-3, týpek to hraje dobře, týpek hraje hodně dobře. To je faul, počkej. To ses asi úplně zbláznil, že to je tyčka. Ale jako tady to nepísknout, vole, tak to klobouk dolů. Tam je tady přece reálně nemůže trápit Bastian Schweinsteiger, který je totálně bez kondice, že mi bude utíkat, ne? A on mi prostě utíká. Kámo, na tomhle tlak týmu, mě jedno, tady klidně prohráme, já tady nebudu s ním zase tady čekat 40 minut, než si udělá útok, ale. Dobře, tak to byla možná chyba. To je Kessi, ty vole Kessi, to bylo tvoje tady to. Kam je tady prostě... to nejde, aby tady piloval Linus Schweinsteiger, chápete to? Já to moc teda nechápu. GG, bohužel prohráli jsme. Já se svítit, i tak jsem s tím spokojený, tady bohužel... Týpek byl dobrý, akorát, že tam některé ty góly byly hodně zbytečný, tady ten poslední byla moje chyba, protože jsem prostě nechtěl, aby měl dlouho útok. Ale podle mě měl XG strašně velký, protože tam měl strašně moc šancí kvůli tomu, jak jsme špatně vykryjeli ty prostory. 7,2 XG měl týpek, jo, 190 přihrávek, 59% držení míče, nebaví. No a s pohledem na tým se klasicky tradičně rozloučíme, hele, ten Viera, teďka na to koukám, že tam přijde Franta Kessi. Nějaký jiný formaci, místo toho Viery, to zkusím udělat tak, aby to bylo na Fulchem. Uvidím možná... No uvidím, hele, klidně obětuju Modriče na 8. Hlavně ať je tam Franta Kessi zpátky na svém POčku, i když nezvládl
No POčku. Pravým stoperovi, PSOčku. Lepší než aby tam hrál ten Věra, který jako fakt je neobratný. Každopádně chlapi, lajkujte, sdílejte, odebírejte, sledujte mě na social, zdražte na streameček, všechno už jsem říkal na začátku. Mějte se krásně, děkuju za vaši podporu, díky, že mě sledujete a čau. A Dybala je fakt top.